Zdravím, mé jméno je Sakul a já vás vítám u dalšího pokračování tady mojí stavby 3D tiskárny i3. Taková ta moje předělávka z různých poslepovaných dílů. Měl jsem maličko pauzu, nebo respektive ty videa, které vycházely, tak teď tady nějaký asi dvoutýdenní rozestup. Je to z toho důvodu, že já jsem tady musel pořešit několik mnoho problémů. Jo, protože jsem říkal, že v dalším videu už si ukážeme, jak ta tiskárna jezdí, že už se to hejbe, že už to trošku žije. Čili já jsem začal zapojovat motory, koncáky a tak. Ale prostě narazil jsem na několik problémů, o kterých si povíme, že když někdo něco staví, tak, nebo takovou tiskárnu, tak na ty problémy může narazit. A pak bude dobrý, když bude vědět, co to je za problém, čeho se ten problém týká, jak to řešit. No, já ještě než se dostanu teda k samotnému hejbání prostě tiskárnou a tímhle těm věcem, popisování nějakých těch problémů, co jsem měl s rozchozením motorů a tak, tak ještě já jsem tady řešil koncový spínač pro osu Z, kdy jsem teda na internetu zkoušel najít něco, jak bych to tady nějak udělal. Nakonec jediný, co se mi z internetu v podstatě hodilo, byl takovýhle držáček. Už to jakoby mělo držet přímo koncák tady. Akorát, že to bylo pro ten koncák, co je přidělané na tom plošném spoji s konektorem, jakoby příslušenství pro Arduino, a navíc k tomu potom musí být speciálně tenhle ten díl vytištěný tak, aby už měl ten šroubek, ten držák toho šroubku přímo tady. No, takže já jsem teda použil tenhle držáček, protože je takový šikovný, jedním šroubkem se tady heftne, tady se to potom naklapne na tu vodící tyč a drží to celkem v pohodě. Čili jsem se rozhodl, že to bude jako dobrý řešení. Ale samozřejmě musel jsem teda vyřešit, jak přidělat prostě tenhle ten šroubek, ten nastavovací, jak ho přidělat prostě k té ose Z. No, tak samozřejmě zase na internetu se nechá najít různý držáky, různý systémy, jak tady ten šroubek přidělat. Takový objímky na motor dělají, no ale to jsem nemohl použít, protože můj motor je těsně vedle krabičky, dal jsem si tu krabičku poměrně jakoby dost ven, takže budu rád, když tam dám víčko. Možná ho budu muset tady z té strany upravit, protože ty šroubky, co tam na tom víčku jsou, tak jsou trošku vystouplý. Ale s tím si nějak poradím, to nějak to půjde. Teď to naštěstí funguje, je tam nějaký 2-3 mm tam budou. Takže to ještě jako v pohodě. Čili to nešlo použít a předělávat tenhle díl, přetiskávat se mi nechtěl, zaprvé bych to musel sundat a tohle všechno. Takže nakonec jsem se rozhodl, že teda si tady udělám nějaký svůj díl, kterým to půjde nějak nastavovat. Čili udělal jsem takovýhle ten plastový bílej díl, kdy je to tady přidělaný teda jedním šroubkem na ten motor přímo, a aby se to nehejbalo, tak vlastně to je zepřený tady vůči tomu původnímu dílu, a ještě aby se to nemohlo hnout nějak vyosit, tak přece jenom tady tak jsou ještě tady takový přesahy, které se jakoby opřou, kdyby se to chtělo nějak hejbat. Je to jak z téhle strany, tak pak i tadyhle ze spoda, jestli se tam nějak uvidíme, takhle to tam je vidět, takový ten zobáček. Takže přesto to je, jakoby, a opravdu to drží, nehybe se to. No, a potom už stačilo jenom prostě samozřejmě šroubek tady dát, a kterým prostě se nastaví ta vejška, přesně se doladí, přesně ta vejška té Z-osy. No a aby jsem samozřejmě šel přidělat koncák, aby přesně pasoval, protože samozřejmě, jako mohl jsem to udělat takhle nějak na shaderu, ale já jsem nechtěl, abych se dostal eventuálně k tomuhle šroubku, kdybych potřeboval sundat motor nebo něco, abych to nemusel celý rozebírat, i když vlastně bych stejně musel. Takže ve finále jsem vlastně mohl to takhle nějakoby udělat shaderem, ten šroubek, no ale je úplně jedno. Dělal jsem to tak, takže tady jsem si udělal takový mezikus,
který redukuje na můj koncák, který používám, a zároveň mu nastavuje tu správnou vzdálenost, aby to bylo všechno v pořádku. No. Takže to je to, co se týká toho zetového koncáku. Ještě zároveň teda jsem si tady udělal, když už jsem ho dělal, tak jsem tady chtěl nějak přidělat kabeláž, aby tady šla přidělat kabeláž, takže jsem si tady udělal prostě dvě díry normálně na klasický stahovací pásky, který se tady takhle normálně prostečej, jo, a přichytí se kabeláž, protože jsem si to chtěl udělat stejně jako to je tady na Rebelu, jo, kdy prostě z extrudru to jde normálně sem na tu, za tu zetovou osu a tam se nazbírá ještě od koncáku, od motoru a jde to dolů potom do elektroniky, tak stejně prostě stejný systém, kdy se osvědčil tohleto, se mi tady celkem osvědčilo, tak stejně tak to udělám prostě i tady. Jo, takže prostě tady taky všechno přijde potom spáskovat k tomu. No. Čili, to by bylo asi k tomu, co se týká toho koncáku a toho napojení. Jinak samozřejmě tenhle díl, já ho dám, když to potom k dispozici, kdyby si to někdo chtěl stavit, a tady ze spoda ještě potom je matička. Nebo takhle, dá se tam dát matička a dá se sem dát pružina. Stejně tak, jako to je udělaný tady na Rebelu, tak se to tak nechá udělat. Já jsem to díru udělal poměrně natěsno, takže ten šroubek tam drží poměrně jakoby kvalitně, tak jako nebylo nutné tam dávat matičku, takže normálně to v tom plastu našroubované, tím, že ten plast je poměrně tlustý. Udělal jsem to tady, jsem si to trošku zesílil. Jo, takže ten šroubek tam je poměrně natěsno, takže se nebude povolovat samovolně, takže by to mělo být v pořádku. Žádnou pružinku ani ze spoda matička není třeba. Ale když se udělá ta dírka slabší, tak dá se sem dát pružinka, ze spoda se dá jakoby zalisovat matička a je to taky použitelná varianta. No. A my se teď vrhneme vlastně k samotným motorům a co a jak s nima, jak jsem tady s tím zápasil. No. Takže zapneme si to asi, nebo ještě než si to zapneme, tak já jsem to tady, jak jsem říkal, je to tady ještě jen tak bude naházený prostě na zkoušku, až si všechno vyzkouším, tak teprve se nějakým způsobem pokusím ty kabeláž nějak prostě uspořádat tak, jak by to mělo být, jak by to mělo být celk, aby to vypadalo pořádně. Ještě teda není zapojená ani podložka, ona tam ještě ani není, ta tam přijde, ventilátory nejsou zapojený, ani extruder. To všechno přijde, to už si potom v příštím videu zkusíme, kdy v podstatě už budeme moct zkusit, že nám z toho leze plast a nějaký zkoušky třeba i prvního tisku si uděláme v dalším díle. Jestli se všechno podaří rozchodit tak, jak by mělo. Tak, já co jsem měl za problémy? Jednou se mi stalo, Průša to i psal, že on jak má tady taženou tu kabeláž od toho displeje poměrně daleko, tak tady prostě se to zbíhá i s kabelama od motorů a může se stát, že prostě rušení od těch motorů prostě tady potom rozsype, na displeji se objeví dosypaný čaj. Jednou se mi to stalo, trošku jsem s tím tam nějak, jsem to tam nějak trošku popřeházel, od té doby zatím dobrý, jo, tak uvidíme. Já to teda zapnu. Skárna by nám měla naběhnout, výborně, už naběhla. Čili, je v tom normálně software Merlin, tady prostě, momentálně jsem to tady konfiguroval trošku, protože samozřejmě bylo nutné to trošku poupravit. To Merlin, abych teďko nekecal, že to je za verzi 1.1 něco, nějaká hodně stará. Takže uvidíme. Co a jak. Mělo by to být dokonce v češtině. Já jsem si na to dělal češtinu. Vlastně v minulém díle. Jo, je to v češtině. V minulém díle jakoby o téhle tiskárny, ale v nějakým jiném videu, kde jsem se věnoval téhletý desce GT2560. Tak tam jsem mi říkal, že jsem na to udělal češtinu. Ten firmware existuje. Prosím vás lidi, jenom důležitá věc. Já všechno samozřejmě mám k dispozici. I ten firmware a tak. Ale chci upozornit, se mi to stalo jednou, že si někdo, já jsem totiž tenhle ten firmware nakonfiguroval, minule jsem to ukazoval na té desce, tak to byl nakonfigurovaný na mýho Rebela. A někdo, kdo měl jakoby průšu nějakého klona čínského,
tak si to tam nahrál. Samozřejmě to nefodí potom. Jo? Je to, to tiskárna je totálně mrtvá. Prostě to chodí to úplně cik-sak, bzink úplně. Když se to někde povotočí, tak je to zázrak, protože všechno, nic nesouhlasí. Krokáče nesouhlasejí, drivery nesouhlasejí, převody nesouhlasejí, nic nesouhlasí. Jo? Takže prosím vás, pokud si někdy budete nahrávat nějaký firmware do tiskárny s tím, že si to vylepšíte, tak si ale fakt hodně důkladně prověřte, že ten firmware je kompatibilní s vaší tiskárnou. To znamená, že převody, že koncáky jsou správně zapojený, protože když budete mít blbě zapojený koncáky, protože někdo může mít koncáky zapojený, že používá rozpínací kontakt. Já používám rozpínací kontakt, většinou se používají rozpínací kontakty na koncáky. Jo? A někdo může používat spínací. Jo? A v ten moment už vám to nechodí, ty osy nepojedou prostě. Jo? Protože on si bude myslet, aha, já jsem na koncáku, nikam nejedu. Jo? Pokud to budete mít obráceně. Takže s tím může být problém. Samozřejmě potom převody. Jaký tam máte řemen, jaký tam máte ozubený kolo, řemenici. Jo? Jaký máte šrouby závitový, jaký máte stoupání na nich. To všechno závisí, jaký tam máte drivery a tak. Takže to se všechno musí správně spočítat. Je to přesně na tu tiskárnu. Samozřejmě tady ty věci, řemenice, drivery, tohle, to se dá upravit potom dodatečně ve firmwareu, jo, to upravíte, ale třeba ty koncáky neupravíte, ty už jsou prostě, nebo ve firmwareu, tady prostě přes display můžete upravovat krokování, jo, takže kolik otáček na extruder, kolik otáček prostě na různý osy, to všechno jde upravit potom v EPROMce, pokud je povolená, tak, ale už jsem viděl i tiskárnu, čínský klon, nějaký zase, který měl vypnutou EEPROMku, vypnutý, neměl dokonce nahraný bootloader, takže tam nešel jakoby uživatelsky přehrát firmware. Jo. Což je na jednu stranu teda dobrý, když už mají takhle tak, aby mi to lidi nepřehrávali asi. Takže tam potom by samozřejmě byl problém. Ale můžete mít kombinaci, že máte vypnutou EEPROMku, ale firmware přehrát můžete. Jo. To jsou různé kombinace toho firmwareu, jak je nakonfigurovaná deska, ta řídící, ta elektronika. Takže znova říkám, opravdu si to zkontrolovat, protože jak říkám, ty koncáky ty ne, tady nezměníte přes display ani nějak jinak, ty prostě jsou ve firmwareu a ve firmwareu bude ještě nějaký další prostě, já nevím, akcelerace a takovýhle věci. Něco jde měnit v tom, ale něco nejde. Jo? Termistory, jaký používáte, ty taky nezměníte tady na display. Ty musíte měnit přímo ve firmware a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jako ono toho není úplně nějak brutálně moc, ale opravdu lepší dát si na to velký pozor. Takže opravdu pozor na to, na ty firmware. Pokud se v tom nevyznáte, radši to nedělejte. Jo? Furt je lepší firmware, který vám chodí, máte to vyzkoušený a je teda v angličtině, ale už jste se na to stejně zvykli. Jo, než abyste si tam nahráli nějaký, protože vidíte, že to vypadá, ta tiskárna vypadá podobně, je tam stejná základní deska, to neznamená, že vám to půjde. Jo, protože ten firmware můžeme, jak říkám, můžeme nakonfigurovat úplně jinak. Jo, jinak se můžou točit motory a tak dále, a tak dále. Čili. Já si tady také trošku pošmrdlám, aby se mi to trošku pohnulo. Můžeme si zkusit tady šoupnout nějakou osou, třeba tím Z-kem trošku vejš. Čili, já to tady udělám. Příprava tisku. Posunu to si. O milimetr, protože samozřejmě Z-ová osa. No a pojedeme nahoru. A už osa jede. Já to dám do nějakých 170 vejška, takže měla věc skoro nahoru. Je to celkem v poho. Žádný problém s tím. S těmhletou, s touhletou vzetou osou jsem měl zajímavý problém. Já jsem teda měl problém skoro s každou osou. Jediná osa, která mi na poprvé fungovala, byl ten s extrudem, ta X-ko, jo. To je jediná, která mi šla. Jinak všechny osy nešly. Co se týká z téhle Z-ový osy, tak ta dělala zajímavou věc. Ta dělala to, že motory jenom drnčely, v podstatě cukali tam zpátky, ani se nehly. Jo? Prostě šílený kravál, ani se to nehlo. Nebo
tak jako divně to tam poskakovalo. Jsem říkal, to je nějaký divný, co se tady děje. No, bych vás dlouho nenapínal, co s tím bylo. No, bylo s tím to, že tady to je trošku jinak zapojený v určitý desce, než bych předpokládal. Já jsem tady dokonce potom časem mi přišly kabely. Já jsem teda si ty kabely dělal všechny sám, protože jsem jakoby neměl, jo. Takže, a osa bude už nahoře. Mělo by to být těsně, už by to pomalu mohlo zastavovat. Jo, já jsem mu dal 180 a pak... Je to takový nějaký zajímavý, protože když mu dám 180 a pak 170, tak on jede na těch 180 a pak se jede na těch 170, je to zajímavý. I když tam ještě jakoby nedojel, no a to je jedno. Takže jsme ve výšce Z170, ostatní osy si myslí, že jsou v nule. Můžeme dát teda teďkon zreferování a mezi tím, než se nám to bude referovat, tak příprava tisku, domovská pozice. Jo, takže stolek, to máme zreferovat. Teď to X pojede zase tady dolů na koncák. Trošku ty dráty mu tam nevadily. Takže s těma motorama. Tak já jsem tadyhle měl takový kablíky, který jsem si koupil, že eventuálně potom, že než přišli, tak už jsem stejně ty svoje měl zapojený. Nicméně tyhle kablíky přišly a takhle jak jsou tyhle kablíky zapojeny, tak s těmhle to nefunguje. Protože a poněvadž, takhle když se na to podíváme, já se tady pokusím jednou rukou. Takže pokud je to takhle zapojený, tak takhle to fakt nefachčí a musí se prohodit na jednom z těch konektorů červená se zelenou. Jo. Ty prostřední nemusí, modrá, černá, takhle to je dobře, ale musí se prohodit zelená s červenou. Jedno na kterém konektoru, na nějakém konektoru se to musí prohodit a pak to chodí. Když to necháte takhle, tak to jde proti sobě a prostě jenom to drnčí zpátky. Nicméně právě to mě, jako jsem si říkal, no tak dobrý, tak tohle ten konektor, tak úplně stejně jako, tak jako logicky jsem si to zapojil i já, ty motory. A prostě nešlo to. Pak teda přišly tyhle kabely, říkám, no tak já tam zkusím dát tyhle kabely, už si to už máme zreferováno, všechny osy máme v nule. Tak si říkám, no tak dobrý, tak já prostě ty kabely, tak si říkám, tak to nechodí, tak prostě ty kabely jsou nějaký divný, tak jsem tam jenom zkoušel dát tyhle ty kablíky, no a problém. S nima to dělal úplně to samý, říkám, to je nějaký divný, tak jsem tady zkoušel prostě připojit jiný motor, taky to s tím dělalo prostě. Říkám, no to je divný. Tak jsem začal tady laborovat s driverama, jestli není nějaký driver, mimochodem jsem zjistil, že mám vadný driver, jeden driver byl vadný. Mrtvej, ten jsem měl zrovna osazený na ose Y, to vám taky potom povím, co s tím bylo. A různě jsem to tady s tím začal šachovat a tím jsem právě přišel, mám vadnej ten drive na té ose, protože jsem to tady různě přehazoval. No, takže nakonec jsem teda zjistil, že pak jsem si vzpomněl, že mám ještě jeden kabel. Protože jsem ten kabel úplně stejný, tadyhle ten, co jsem teď ukazoval, tak jsem zapojil tady na extruder, jakoby na ten motor a připojil jsem si to normálně na, nevím jestli na Z-ou, no prostě na nějakou osu a začal jsem s tím hejbat a dělalo to samý, drnčelo to. Říkám, to je divný, protože to už je několikátý motor a ne na ose, která vím, že funguje. Jo, když to bylo třeba na TX-ový já jsem tam připojený ten domů, jak to normálně fakčilo, ale jak jsem to říkal, no tak to musí být tím kabelem, protože ničím jiným to být nemůže. Motory jsou dobrý, drivery jsou dobrý, tak kabel. No a tak mě napadlo, že vlastně mám tady kabel od toho extrudru, Origoš. Tak jsem ho tam vrazil a hle, kabel od extrudru fungoval. Jo? Takže musí to být prostě takhle zapojený. Tohle zapojení je správně. Takhle ty barvičky, takhle ty konektory, takhle to funguje. No, takže jsem to
s tímhle kabelem zkusil a najednou extruder začal chodit, tak jsem to zkusil na motor a najednou motory začaly chodit, to říkám fajné. Tady jsem akorát tadyhle přehodil konektor, nebo drátky, zelená s zelenou s červenou, tam je taky zelenou s červenou a fik a osa začala chodit úplně v pohodě. No, obdobný problém nebo obdobný. Problém jsem měl potom na Y motoru, ten, když jsem tím chtěl hnout, tak ne, že by drnčel, v podstatě jen tak lehce chvěl, prostě jen takový jako lehký prostě chvění nebo prostě něco, jakože nějaká šťáva tam jde nebo něco se tam jako chce dít, ale vůbec jako se to ani se to nehlo. A to bylo vadným driverem, takže když jsem tam potom prohodil driver, prout jakoby byl nastavený na všech driverech úplně stejně, momentálně tady je nastavený na nějakých 800 mV. Tady na těch driverech mám pocit, že jsem čet datasheetu, že se to násobí 2,5x to referenční napětí. Já s tím ještě budu nějak hejbat, ale takhle to bylo nastavený jakoby to. A dokonce jsem to takhle viděl nastavený už od nějaký tiskárny, která byla hotová, to takhle měli nastavený. On by to mělo odpovídat údajně asi 2 ampérům, což si říkám, to je docela brutus. Ale nevím přesně teda, jak to. To s tím si ještě nějak pohraju. Musím důkladně prostudovat ten datasheet, jak to tam má být nastavený, jaký proudy. A uvidím až při dalším tisku, co to bude dělat. Jo, takže ten jsem vyměnil, nebo respektive vyměnil. Já jsem ho vyndal, on totiž, já jsem jich tam měl 5, protože to je pro 2 extrudery. No tak prostě tenhle ten jeden mi teda zbyl, jsem to akorát prohodil. A dobrý, já jsem tam ještě zkoušel můj, to je ten samý akorát na zelený desce, já to používám tam pro řízení slepic v kurníku, tak ten taky chodil. Jo, takže tím jsem zjistil, že teda mám problém. To, takže to jsem otočil, nebo vyměnil jsem driver a na to začalo to chodit. Jo, takže teď už mi všechny osy fachčej. Koncáky teda používám rozpínací, jak jsem říkal. No a už se to všechno pěkně pohybuje, tak jak má. Můžeme zkusit ještě posunout osy. Akorát jsem zjistil, že teda samozřejmě tím, jak používám úplně jiný extruder, tak jsem v nulové pozici úplně mimo desku, což na jednu stranu je dobrý. Akorát je problém, že já se nedostanu a teď v podstatě, no to jsem nechtěl zrovna. Já ty osy zreferuju a zkusíme si právě tím X-em pohnout. Tak, a teď když si X-em zkusíme hnout a posunout osy. Tak, a posunem si o milimetr. A bude to X. A bude to do plusu. Takže když najdu za 200. Tak v podstatě je vidět, že teda nejsem na kraji. A já se na ten kraj ani nedostanu, jak jsem na to tady koukal. Ještě kousek to posunu, to půjde, protože ve firmwareu mám omezení. Další věc, kterou nezměníte asi, je omezení tiskové plochy. Čili já ještě kousek tady to půjde šoupnout, jo. Možná se dostanu skoro na kraj. Tady si budu muset udělat offset, kde začíná stůl a kde je jakoby nulová pozice. To se dá buď to ve firmwareu, ale lepší to je to dobrý nadefinovat ve firmwareu. A nebo se to dá potom softwaru, no to uvidím, jak to půjde, jak se mi to bude hodit, aby to bylo lepší. Protože já mám rád, když ta tiskárna stojí, když je v nule a stojí mimo desku, protože když tam potom člověk, nebo mimo tu podložku. Když se tam člověk potom chce třeba pustit filament, tak aby mi to nechcelo na tu podložku hnedko pod to. Ale to je každý, jak to má. To vyřeším do příště. A příště už bych tam namontoval teda tu desku. K té desce. Já jsem váhal, jak jsem to říkal, jestli dát tutoť, červenou, klasika, tohle. A nebo jestli dát tu aluminiovou. Takže jsem se nakonec rozhodl, že dám tuhle.
Já jsem měřil, která bude mít větší odběr. Tato modrá, tato červená má větší odběr než ta aluminiová. Ne nějak brutálně, ale o fous víc. Ale je to jediná, kterou mám tuhle tu, tak ji se zbavím. Dám ji do toho. A protože někdo mi, když jsem to říkal, tak někdo mi právě tam psal, že údajně ta červená má menší odběr než ta. Ono samozřejmě je to Čína, takže jeden výrobce to může mít takový, druhý makový, ale podle mých zkušeností je to tak, že skutečně tyhle ty klasický na FR4 materiálu, klasický plošňák, tak ty mají větší odběr. Jo. Tím mají teda menší odpor. Ty aluminiový mají ten odpor větší, tudíž mají menší odběr. Tadle mi bere, třeba tadle tam mi bere kolem 11 ampér. Nevím, kolik bere ta. Jak já jsem to neskoušel, jak to je to, ale mělo by to být v cajk. Tak jsem chtěl řešit tady na zdroji, že bych tam přidával větrák. Ale já jsem si myslel, že ten větrák tam je už. On tam je vevnitř. To je to, co tady hučí. To je jediný větrák, který je zapojený, tak právě v tom zdroji. Takže větrák tam je, takže na to prdím. Větrák, zdroj dobrý. Takže to má nějakou kontrolku. Ani jsem neměřil, jaký to má napětí teďko přesně. To si ještě poměřím, trošku si to poladím. Uvidíme, jak to bude topit a tak. Takže přidělám tu podložku. Zapojím konečně ten extruder. Doufám, že to nějak bude chodit. Tady oni jako tady mají tuhle hadičku. Tak jsem si přinesl, tady normálně někde jsem měl. Jestli tam dám, aby to tam pasovat. No jo. Jestli tam dám takový kousek šlahounu, aby to lepší zavádělo a aby to tam vevnitř nedrhlo, protože on tam bývá vevnitř 4 hran. Kvůli imbusu, aby to šlo vyšroubovat. Nevím, jestli to tam bude vidět. No a hlavně, aby to tam nevadilo. Tak to přes hadičku se tam bude dávat ten filament. Tam dám. A uvidíme. Ještě se akorát budu muset podívat, co tam je za kolečko a spočítat pro to kolečko. Pro to kolečko to podávání. Jinak já jsem si udělal takový, bych vám mohl ukázat, dám to potom taky k dispozici. Takový v Excelu. Tímto děkuji Akrosovi, že mi pomohl s výpočtama v Excelu. Já jsem si udělal takovou tabulku, kde v podstatě je výpočet řemenice, kde dáte počet kroků na otáčku motoru, jaké máte driver, kolik mikrokroků, rozteč řemene, takže GT2, a počet zubů na řemenici 16, a ono vám to vypočítá, kolik máte zadat kroků na 1 mm. Jo? Takže to je momentálně pro tuhle tiskárnu, takže tam je 100 kroků. Pak zubatice, to je v podstatě nad podávání toho filamentu, takže motor je stejný. Akorát tady mám driver mikrokrokování 32, to není pro tohle, protože to jsem ještě nevěděl, tam se musím změřit, co tam je za kolečko. Takže tam by mělo být 16, protože tam je 16 driverový ten. A musím změřit průměr toho kolečka. Ten se tady dám, zase vám to vypočítá, a pak samozřejmě počet šroubu 204 000 kroků, protože tam je 0,8. Ono totiž výpočet šroubu a výpočet řemenice je i v softwaru tadyhle Repetier. A se neukáže tadyhle. Tadyhle v nástrojích máte výpočet řemene. A tak tady to jde vypočítat. Řemen je dobrý. Ale zjistil jsem, že tady mám problém, když si chci závitovou tyč. Tak oni tak nějak nepočítají s pětkou závitovou tyčej. Tady začínají na 6. se stoupáním 1 mm, a já když tam mám stoupání 0,8 na té pětce, tak to tady není. Nevšiml jsem si, že by to tady někde bylo, takže jsem si tady právě na to udělal special tabulku, a není tady ani výpočet té zubatice. Čili jsem si udělal takovouhle tabulku, to vám potom dám když tak k dispozici. Dá se s tím právě spočítat všechny převody a tak na tom. Akorát u té zubatice není ještě ten, tam se dá, ještě tam někdy dává poměr a i dává se to i na tyhle ty závitové tyče, tak poměr já tam nemám, počítám s tím, že všechno je jedna ku jedný.
Ono závitový tyče většinou se dává jedna ku jedný, ale tady se dává někdy nějaká převodovka. Ale jak říkám, já nedělám s převodovkama, a všechno mám normálně napřímo jedna ku jedný, takže to je v pohodě. Kdo bude mít když tak nějaký jiný, tak si může samozřejmě na internetu ten vzoreček stáhnout. Existuje různý online kalkulátory, na kterých se to dá spočítat. Takže to je taky v pohodě. No a já budu končit, protože mi končí kapacita paměti. Už to točím podruhý, protože mi to jednou spadlo. Android 7, nic moc. Takže já se zase u dalšího videa budu těšit a tentokrát už příště snad nějaký první tisk třeba bude. Takže zatím se mějte, ať vám to tiskne. Čau, čau.